Aké najčastejšie a najväčšie chyby robíme pri stravovaní? Tak když začnu hnedka od rána, tak džusy u snídaně. Tak avokádo je plné zdravých tuků. Skvělá věc, ale určitě to není vhodné, abychom jedli denně celé avokádo. Kdy si člověk představí pod miskou plnou jogurtu a nějakých ovesných vloček, nějaké granoly, něco zdravého. Studené mléčné výrobky jsou opravdu šok pro to tělo. No a velmi populární jsou rostlinná mléka. A to je samozřejmě trošičku kontroverzní věc. Rozhodně doporučuji vyhnout se třeba obilným mlékom, luštěninovým a podobně. Lenka Fotrová zasvetila viac ako 25 rokov svojho života zdravej strave. Je analytická chemička, odborníčka na integratívnu výživu a lektorka zdravej výživy a kurzov varenia. Moderné poznatky prepája s princípmi tradičnej čínskej medicíny a ajurvédy. Vyhněte se tomu, že byste jedli v rozrušení, ve stresu nebo pohádce třeba s partnerem. Souvisí to s chemií v našem těle. Ako by mal vyzerať denný jedálniček? Keď už vajíčka, tak v akej forme je najlepšie ich konzumovať? Hlásate, že tá strava by mala byť nielen zdravá, ale mala by nám aj chutiť. Prečo je to také dôležité? Prídem domov večer po práci a už nemám čas ani chuť variť. Čo si má človek dať? U alergií a intolerancí. Co se týče stravy, tak je naprosto u všech stejná jedna věc. Partnerom tohto podcastu je Slnco. Fotovoltika pre ľudí, ktorí chcú byť zodpovední, nezávislí a plní pozitívnej energie. Posvieťte si na nich na slnco.sk. Ešte predtým, než začneme, mám na vás jednu prosbu a zároveň jednu súťaž. Ak sa vám tieto podcasty páčia, budem rada, ak ich podporíte na platforme Hero Hero, len za 3 € mesačne, odhlásiť sa dá kedykoľvek. Funguje to tak, že všetky epizódy sú voľne dostupné na YouTube, Spotify a Apple Podcast a na Hero Hero nebudú žiadne extra videá, avšak podporíte tým vznik a výrobu týchto podcastov. No a aby som sa vám odvďačila za vašu podporu, tak budem žrebovať výhercov rôznych súťaží spomedzi mojich podporovateľov na Hero Hero. Dnes tu máme 2 ceny a prvou je táto knižka Symfónie chutí na talíři od Lenky Fotrovej, ktorá je hostkou dnešnej epizódy. Viac o tejto knižke si povieme aj dnes. Druhou cenou je tento naozaj bohatý balíček od Energy. Sú to biorytmické prípravky, biorytmická výživa. Viac o týchto výrobkoch sa dozviete tiež v dnešnom podcaste a samozrejme aj na stránke energy.sk. Cestovateľka sa vo mne nezaprala, lebo som vám sem vybrala aj takéto 2 cestovné balenia. Žrebujem 31. júla spomedzi tých, ktorí budú mať v tom čase aktívne členstvo na mojom Hero Hero. Ďakujem za podporu, držím palce a poďme na dnešnú epizódu. Lenka, ako by ste svojimi vlastnými slovami povedali to, že čomu sa vlastne venujete a prečo to robíte? Zajímá mě všechno, co se týká zdravé výživy, zdravého stravování, zdravějšího životního stylu a podobně. A hodně i léčba pomocí stravy a prostřednictvím stravy a vůbec celkově ten životní styl takový nějaký, po kterým se člověk cítí dobře, je mu dobře a prostě to nejenom na těle, ale i na duši. Ako sa to celé začalo? Hovorili ste mi, že vraj sa vám podarilo vyliečiť aj dcerinu alergiu. Nejenom tu. Víc věcí v té rodině. No, já jsem vždycky hrozně ráda jedla. Vychutnávala si jídlo. Mám to ráda do dneška a já jsem v tom ve své podstatě tak nějak vyrůstala, protože pocházím z rodiny, kde se moc dobře vařilo. Vařilo se ze základních potravin a vařilo se především chutně. A to byl trošičku problém, protože my jsme koukali především na tu chuť, ale už se nikdo ve své podstatě v rodině nezamýšlel nad tím, co to jídlo, ten pokrm daný s tělem dělá, jaké to má zdravotní dopady. No a když jsem se potom osamostatnila, začala jsem zase chodit po kurzech vaření, u špičkových šéfkuchařů jsem se učila vařit trošičku jinak, než se vařilo doma, tam jsem objevila nové potraviny a tak dál. No a s těhotenstvím, vlastně s prvním těhotenstvím přišel na nějaký zájem o zdravotní přínos. Takže to byly takový první začátky. A potom dcerka, když se narodila a jako malé dítě měla atopický ekzém, což je poměrně běžné u dětí, tak jsem najednou zjistila, jak neuvěřitelně mocná může strava být. A jak je to snadné, že stačí si trošičku zjistit, nastudovat
A prostřednictvím vlastně toho, že jsem některé potraviny vyloučila, některé přidala, začala jsem vařit trošičku jinak, se to u dcery podařilo zvládnout naprosto špičkově. A tou poslední kapkou, kdy jsem se vlastně začala věnovat úplně naplno zdravé výživě, bylo onemocnění mého manžela, který před lety onemocněl ulcerozní kolitidou. A on mi tehdy přišel, pamatuju si, jak přišel z nemocnice s tou diagnózou, s obrovskou taškou léku, ale s vůbec žádným doporučením, co má jíst. A mně to tehdy nepřišlo logické, takže jsem začala velmi intenzivně studovat a to samozřejmě jedno se nabalovalo na druhé a dovedlo mě to ke studiu zdravé výživy. Následně i jsem vystudovala diagnostiku dle tradiční čínské medicíny, začala se zajímat i o ty východní směry, především právě tradiční čínská medicína, ajurveda a podobně. A ono se to všechno krásně propojilo v obor, kterému dneska říkáme integrativní výživa. Integrativní výživa je takový ucelený komplex vlastně celostního postoje, nejenom teda k výživě, ale když se budeme bavit především o výživě, tak je to takový komplex, soubor vlastně, který shrnuje nebo dohromady spojuje náš západní pohled na výživu a poslední vědecké poznatky a propojuje s těmi tradičními. Obvykle je to s tradiční čínskou medicínou, může být i s ajurvédou a podobně. A vlastně tady to spojení, propojení, tomu říkáme integrativní výživa. Prepája sa to najmä teda s tými východnými smermi. Prečo sa to neprepája s našou tradičnou výživou alebo stravou? To, čo tu bolo možno kedysi pred stáročiami. Propojuje hodně, záleží na tom, jak vlastně vy to uchopíte, protože úplně přesná definice toho není. Takže i když já jsem vystudovaný diagnostik tradiční čínské medicíny a vystudovanou fytoterapii a ty čínské bylinné směsi a podobně, tak my tady kolem nás máme spoustu českých, slovenských bylinek, na které je naše tělo zvyklé, které mají úžasné léčebné účinky. Propojujeme to především, já teda s tradiční čínskou medicínou, ale samozřejmě i s tou naší evropskou, českou, slovenskou, možná. Čo je vlastne zdravá strava? Ja mám pocit, že v súčasnosti mnoho ľudí si to až tak berie ako keby takú súčasť svojej osobnej identity, že čo je zdravé a mám pocit, že mnohí si myslia, že presne to, ako ja jem, tak to je to zdravé, to je to najsprávnejšie. Niekedy sú schopní až sa možno navzájom kritizovať alebo pohádať ľudia, že kto ako je. Čo je teda zdravá strava, zdravé stravovanie? Úplně obecně. Zdravá strava je to, co nám prospívá, po čem se naše tělo, duše, mysl cítí dobře a po čem máme přirozenou váhu a co podporuje naše zdraví. A je pravda, že u každého to může být trošičku něco jiného. Máme tady takové obecně známé věci, a to víme, to je samozřejmě prokázáno, že určité skupiny potravin nebo způsoby přípravy nejsou pro člověka obecně vhodné, ale když už se budeme bavit o konkrétních potravinách nebo skupinách potravin, tak to skutečně může být rozdílné. Jo? Takže ano, pro každého to může být trošičku něco jiného, ale ty hranice nebo ty meze, kde to je jiné nebo kde se to liší, nejsou zas tak široké. No. Bolo by super, keby sme si teda, aby si vedeli poslucháči po počúvaní tejto epizódy tak nejak dať dokopy, že OK, že čo by sme mali mať na tanieri, čo by som mal mať v chladničke a tak ďalej, ale ešte predtým si možno povedzme, že čo nie je úplne OK, čo nie je úplne zdravé. A teda moja prvá otázka je, že aké najčastejšie a najväčšie chyby robíme pri stravovaní? Kdybych to měla vzít úplně jakoby obecně, a než se teda dostaneme k nějakým konkrétním věcem, tak je takové to, že podléháme příliš spoustě informací, protože skutečně ta doba, ve které žijeme, je čím dál tím bohatší na informace, čím dál tím víc nás bombarduje ze všech různých směrů spousta informací, často rozdílných. A člověk potom má v tom zmatek, chaos, anebo bezhlavě ve své podstatě důvěřuje tomu, co se zrovna okolo píše. Já se ani nedivím,
protože ono je to hodně těžké se v tom vyznat pro člověka, který se tomu nevěnuje profesionálně. A lidé potom vlastně to má za následek to, že lidé potom naprosto zbytečně vyřazují určité důležité skupiny potravin ze svého jídelníčku a ochuzují se tam o spoustu látek, o spoustu mikronutrientů. Prostě není to vždycky úplně vhodné. Obvykle to bývá, že máme určité období, a v tom období třeba zrovna je dehonestováno vejce nebo živočišné tuky nebo lepek a podobně. A naopak potom tady máme ten opačný trend, kdy vlastně je vyzdvihována určitá potravina jako super potravina, protože je dobrá na srdce, játra, střeva a tak dále a tak dále. A doporučuje se třeba každodenní konzumace. Například? Může to být avokádo, může to být třeba ovesné vločky, a jako jediná dobrá volba třeba pečiva nebo vůbec výrobků jako z obilovin nebo rostlinné mléko a podobně. Takových potravin a vždycky jsou to takové vlny. Je to zajímavé, že to vždycky je taková vlna, která jako přejde zase a podobně. Módne vlny v stravování. Určitě, tak jak je to v běžné módě, tak je to i ve stravování. A já bych doporučila v tomto případě, a jak se k tomu postavit. No úplně nejideálnější by bylo, kdyby si člověk maličko aspoň něco o tom přečetl, nemusí to studovat úplně do detailu, co každá ta daná potravina obsahuje, kolik má třeba vitamínu C, Bčka, jaký má spektrum mastných kyselin a podobně. To vůbec běžný člověk nemusí znát. Stačí, když začne používat nebo udrží si ten zdravý selský rozum i přes to bombardování z těch médií a podobně. A zamyslí se nad tím, jestli třeba něco nemá v jídelníčku moc často, nebo ve velkém množství, a jestli to není opravdu jakoby už moc, jo? Protože řekněme si avokádo třeba, velmi zdravé tuky, fajn, je to skvělá věc, taky záleží na druhu, že jo, na tom, jak je to pěstované a podobně, ale když toto pominu, tak avokádo je plné zdravých tuků. Skvělá věc. Ale určitě to není vhodné, abychom jedli denně celé avokádo. Je to příliš koncentrovaná velká nálož. Jo? Takže takový nějaký zdravý selský rozum. A já třeba ve své knize píšu takové jedno pravidlo, mějte duhu na talíři. Říkám tomu duha na talíři a znamená to pestrost. Pestrost prostě a některé potraviny můžu jíst častěji, některé méně často, ale nesmí se to přehánět. Prostě nic se nesmí přehánět. Ani to dobré. Je to táto krásna knižka Symfónie chuti na talíři, k nej sa ešte dostaneme, samozrejme aj viac si o nej povieme. Povedzme si ešte ďalšie chyby, alebo možno aj také omyly, čo sa týka stravovania, že si myslím, že toto je určite zdravé a v skutočnosti to tak možno ani nemusí byť. Tak co vidím velmi často, tak když začnu hnedka od rána, tak džusy u snídaně. Byť jsou to fresh džusy, čerstvě vymačkaná šťáva. Nejtypičtější bývá takový pomerančový džus, že jo? Pomerančový fresh, velmi oblíbený. Spousta lidí si řekne, OK, je to parádní věc, je to prostě velká dávka vitamínu C a já nevím čeho všeho. Ale když se nad tím zamyslím, jakoby opravdu tím zdravým selským rozumem, tak vemte si v jedné sklenici takového čerstvě vymačkaného džusu, 2-3 decové, co se obvykle prodávají, jsou 3 až 4 vymačkané pomeranče střední velikosti. A nikdo nesní 3 nebo 4 pomeranče během pár minut na posezení za sebou. Ten pomeranč je plný vlákniny, spousty dalších látek, který přirozeně brzdí vlastně to vstřebávání oproti tomu džusu, kde je odfiltrovaná ta vláknina. A když si uvědomím, tak ve své podstatě z toho západního pohledu výživového, tak mám sklenici plnou koncentrované fruktózy. Fruktóza je ovocný cukr, přirozený ovocný cukr, který se vyskytuje především v ovoci, ale i v zelenině, v obilovinách, luštěninách a podobně. Tam je to v pořádku v celém ovoci a v těch komplexních potravinách, protože je tam spousta dalších látek, jako ta zmíněná vláknina, antioxidanty, vitamíny, minerální látky a podobně, které vlastně korigují ten přirozený proces přeměny, vstřebávání vlastně v tom našem těle.
Ale pokud já tu potravinu takhle upravím, že vlastně odfiltruju tu vlákninu, udělám z toho jenom šťávu, tak je to pro mě koncentrovaná nálož především toho ovocného cukru, ty fruktózy, která velmi rychle se vstřebá, protože tekutiny se vstřebávají nejrychleji a v trávicím traktu. A potom vlastně to tělo dostane obrovský náraz vlastně cukru. Kedy by som teda mohla piť pomarančový džús? Ak můžete. teda nie ráno a nie v takom veľkom množstve? Určitě bych ho doporučila. Ne každý den, pokud ho máte rádi, dopřejte si ho výjimečně, ne pravidelně a dopřejte si ho hlavně po snídani. Až se najíte po nějaké vhodné snídani, kdy už přirozeně začne stoupat ta hladina krevního cukru pomalu. Pomalu se začnou uvolňovat vlastně ty trávíci, enzymy, hormony a podobně v tom těle. A tak si to užít jako takovou jako dobrotu, sladkost možná po jídle a určitě v menším množství než 3 deci. Jo? Třeba, já nevím, deci, můžete to nařadit, pokud chcete, větší množství a podobně. Takže já bych tomu přistupovala tak jako rozumně. Ano, mám to ráda, užiju si to, ale prostě musí to mít nějaké ochranné prvky v sobě. Jasné. Napadajú vám ešte nejaké ďalšie chyby pri stravovaní, ktoré by stálo za to spomenúť? Tak co mě napadá, tak vyloženě jakoby zdravé snídaně v vozovkách. Zdravé, kdy si člověk představí pod s miskou plnou jogurtu a nějakých ovesných vloček, nějaké granoly, dejme tomu a podobně, něco zdravého. Není to k snídani úplně vhodná varianta, protože jogurt je poměrně dost ochlazující záležitost, to zase z toho úhlu pohledu východního. A je trošičku hůř stravitelný. A ty granola, křupinky a podobně nejsou podle mého názoru připraveny úplně vhodně většinou. Nevíte, při jakých teplotách se to peklo. Je to plné většinou cukru, byť je to třeba přírodní cukr. A on totiž není cukr jako cukr. To je jedna věc. Ale hlavně si myslím, že to tělo je to horší pro trávení. Jo. Takže je strašne veľa inak ľudí, ktorí práve že raňajkujú, dokonca som počula niektorých, práve nedávno mi to jeden z nami hovoril, že celoročne jedáva na raňajky buď mysli s mliekom, neviem, či s jogurtom, ale proste strašne veľa ľudí toto raňajkuje na raňajky. Že mlieko alebo jogurt myslí. A to je přesně ono. To je ten problém, o kterém jsem už mluvila. Pravidelný, příliš častém a ve velkém množství. Co to robí s organismem? Prečo je to zlé? Protože ráno je ten žaludek připravený na úplně jiný příjem, na jiný typ potravy. Ráno to trávení potřebuje nastartovat nějakým způsobem. Takže v prvé řadě zahydratovat, to je první věc, kterou bych udělala, to znamená ideálně teplou vodou, nebo aspoň pokojové teploty, nikdy ne studenou, protože je to opravdu šok do toho žaludku. A tak, jak my to nastartujeme ráno, tak v takovém módu zhruba to běží ve své podstatě celý den a potom nějaké chyby napravit je trošičku těžší přes ten den. To znamená, žaludek ráno potřebuje nějakou jemnou stravu, něco, co je lehce stravitelné a co je především teplé nebo minimálně pokojové teploty. Já neříkám, že si nemůžete užít jogurt s granulou. A ostatně v kuchařce je třeba recept na takovou jakože domácí granulu, lepší, tam vysvětluju i proč je fajn si ji udělat doma. Ale určitě bych si to užila tak, že ten jogurt vytáhnu z ty ledničky minimálně hodinu dopředu. Nejím ho vůbec studený, protože studené mléčné výrobky jsou opravdu šok pro to tělo. No. Čo to znamená, že je to šok? Čo to potom robí s nami? Lebo možno veľa ľudí si teraz povie, že ale veď ja to raňajkujem a nič mi nie je, som úplne v pohode. Určitě ano, ale u stravy je problém jeden. To strašně dlouho trvá, než se začnou objevovat problémy. Moc dlouho to trvá. A vy si kolikrát to ani s tím nespojíte, protože člověk začne mít dejme tomu nějaké nespecifické trávicí potíže, nebo ho začnou bolet klouby, třeba má horší pleť a podobně. A to si spojit s tím, že jsem 5-10 let předtím pravidelně snídala jeden typ snídaně, to je hrozně těžké. To je právě úskalí zdravé výživy, jako opravdu, jakoby vhodného jídla. Jo? Ale
Já si myslím, že je dobré pamatovat si pár věcí, abychom měli právě tu pestrost, aby jsme nejedli každý den to stejné, byť je to jenom k snídani, ale je to velmi jednotvárné. Ráno do žaludku patří prostě něco opravdu jemnějšího na strávení, něco, co ten žaludek trošičku uklidní. A ten jogurt si klidně můžete užít potom. Jo, takže nějakou vhodnou bílkovinu, vajíčko, dejme tomu, může být polévky, kdo má rád, nebo nějaké dobře připravené kaše. A na to ten jogurt si dám jako zdroj probiotik a jako zdroj prostě kvašeného mléčného výrobku, že jo. Tak to je potom v pořádku. Ale jako samotný jogurt jenom s tou granolou není výživově v pořádku, protože příliš ochlazující, příliš jakoby hůř se tráví. Skutečně to člověk jako nepozná hnedka. Trvá to hodně dlouho. To je ten problém. Ďalšia chyba, ktorú som sa dočítala aj vo vašej knihe, ale ktorú v podstate aj sama už pár rokov vnímam, je, že veľmi často nerešpektujeme ročné obdobia a tým, že máme vlastne v supermarketoch dostupné všetko jedlo celoročne, tak vlastne celoročne jeme všetko. Přesně jste to řekla, naprosto přesně. Ten problém je v tom, že máme, jak jste říkala, dostupné všechno a kdykoliv prakticky. Přijdete do supermarketu a můžete si koupit, na co máte chuť, co zrovna vidíte. V zimě jahody, v zimě banány, rajčata, okurky a podobně. Ale to je sice fajn, je to přirozený třeba, ale pro jiný podnebný pásmo. My žijeme v mírném podnebném pásmu a když se podívám na to, co v tomto období, třeba v zimě, přirozeně buď roste, můžeme sklízet, anebo to dokážeme vhodně uskladňovat ve sklepě, že jo, sušením a konzervací, i mražením a podobně, tak bychom se měli obrátit na tyto potraviny. Tady je problém v jedné věci. A když si mám třeba, já nevím, jahody, z vlastní zahrádky, nebo od souseda, od babičky a podobně. A z těch jahod si udělám džem jahodový, nebo si je zamrazím a potom si je dám v zimě jako rozvar na kaši, nebo je prostě jako marmeládu, džem, tak je to celku v pořádku. Ale když si ty jahody koupím v zimě čerstvé v supermarketu, tak ty jahody pocházejí přes půlku světa, nebo minimálně třeba z Řecka a podobně, jsou sklízené nezralé a často stříkané i po sběru, aby vydrželi ten převoz vlastně až k nám do České republiky. Většina toho zahraničního ovoce dozrává ve speciálních zrárnách. Takže se sklízí nezralé, aby právě vydrželi ten převoz přes půlku světa. A to je to, co je špatně. No. Teraz sa vo mne ozvala cestovateľka, lebo ja veľa cestujem a keď treba v zime by som teraz odcestovala niekam do Thajska na, neviem, 2-3 týždne, tak je v poriadku, že tam jem tak, ako tam už ľudia, že exotické ovoce napriek tomu, že teda... Rozhodně. Rozhodně ano. Trošičku si v těch exotických zemích, nebo tam, kde na to nejsme zase tak zvyklí, dejte pozor na to, aby toho nebylo moc, aby to trávení si člověk neoslabil zbytečně příliš mnoho potravinami, které vlastně naše tělo nezná, nejsou pro něho přirozené. Ale rozhodně se přizpůsobte tomu danému prostředí. Jo. Určitě nebudu jíst teplou kaši v létě někde, když mám 35 stupňů. Jo. To rozhodně ne. A určitě si dám ráda ananas a mango a tady tyhle ty druhy třeba ovoce, které u nás nejsou a jsou tam naprosto skvělé, protože tam většinou přímo v těch oblastech dozrávají na sluníčku, dozrávají přirozeně a mají tak opravdu spoustu vitamínů, antioxidantů a podobně. Takže rozhodně si to užijte. V súčasnosti existuje mnoho špeciálnych diét, máme vegetariánov, ja som sama bola skoro 8 rokov vegetariánka, vegáni, peskateriáni, potom máme všaké keto diety a opäť platí, že mám pocit, že každý ten človek, ktorý vlastne žije podľa tej svojej diety, tak si myslí, že toto je to najsprávnejšie, že takto to má byť. Aký na to máte názor? Čo z tohto je, že zdravé a možno ktorá z týchto diét je zdravšia ako druhá, ak sa to dá takto vôbec povedať? Nedá, ale vysvětlím hnedka. Určitě je to fajn, skvělý, protože opravdu jsme každý jiný, každý máme to trávení jako obecně, ano, víme, jak to v lidském těle funguje, ale třeba střevní mikrobiom je stejně jedinečný u každého člověka jako otisk prstu.
A každému z nás funguje to trávení maličko jinak, jo? Je jinak načasované a podobně. Taky se každý z nás rodíme s jinou konstitucí. To znamená, že každý z nás máme něco ve svém těle silnějšího, co funguje přirozeně třeba silněji a je odolnější, a něco trošičku oslabeného. A tyhle ty výživové směry, diety a podobně pomáhají ve své podstatě regulovat, kompenzovat prostě tady tyhle rozdíly. A pomáhají třeba při různých potížích zdravotních a podobně. Ale pořád je tam jedna důležitá věc. Pokud se rozhodnete pro jakýkoliv výživový směr, veganství, vegetariánství, keto dietu a podobně, pečlivě si nastudujte, co to znamená, a nejenom ty výhody, ale i ty nevýhody. I ta rizika. Obvykle tam hrozí nějaký výpadek nějakých vitamínů, minerálních látek, často i makronutrientů a podobně. Takže tam bych doporučila pečlivě si to nastudovat, aby člověk věděl, co dělá, že třeba u určitých typů stravování je nutná suplementace určitých vitamínů a minerálních látek a podobně. A vnímejte svoje tělo, to je jedna věc, protože, jak jste sama řekla, budete třeba v období, kdy vám to vyhovuje, ale pak najednou se člověk začne cítit takový jakýsi nesvůj, není to ono, už cítí, že jsou nějaké potíže a podobně. Tak toto vysledovat, tyto signály. A další věc, pokud máte nějakou extrémnější dietu, jako je třeba veganství, jako je třeba keto dieta a podobně, je potřeba prostě chodit na preventivní zdravotní prohlídky a sledovat krevní testy. Abyste v čase věděla, jak se vám hýbe hladina cukru, jak hladina tuků a profil těch tuků, jestli vám nechybí nějaké vitamíny, minerální látky a podobně, protože některé z nich vyčerpáte hnedka, když změníte stravu, ale některé z nich trvají dlouhou dobu, než je vyčerpáte, protože se třeba uskladňují v játrech a podobně. Jo, takže toto bych jako viděla jako takový obranu proti tomu. A potom taky mě napadla teďka taková úsměvná věc. Jednou se mě jedna naše studentka při výuce ptala, jak to teda má udělat, jak se s tím má poradit, když ona je veganka, dlouhou dobu má to nastudované a naprosto jí to vyhovuje. Ale v poslední době začíná cítit, že jí chybí klasický masokostní vývary nebo masové vývary a podobně, takové ty silné vývary. Ako zjistila, že je to chyba? Že má na to chuť? Že má na to obrovskou chuť. Jo, obrovskou chuť. Většinou ta chuť vám napoví, ale pozor. Napoví vám v případě, kdy jíte skutečné opravdové potraviny, čisté potraviny. Pokud jsou to průmyslově minimálně zpracované potraviny, protože pak ty chutě máte přirozeně takové jako vyostřenější. Cítíte sladkost i tam, kde je minimum cukru. A asi aj ten organizmus ešte vníma, je taký citlivejší asi ano. na tie potraviny, že nie je taký otupený možno tými nekvalitnými potravinami. Určitě ano. No a ona prostě měla ten pocit, že jí to dělá moc dobře a já jsem mi říkala, ale není nic lepšího, než si udělat svoji verzi, upravit si tu veganskou dietu, tak si doplňte, tak nebudete, svět není černobílý, nebudete 100% veganka, prostě tak si přidáte to, co vašemu tělu dělá dobře, to, po čem se dobře cítíte. A ona byla teda nadšená úplně a je fakt, že samozřejmě se tam ozval jeden muž, takový vtipálek, myslím, že to byl nějaký terapeut, výživový poradce a podobně. A on tam z ty posluchárny zavolal, no tak to je skvělý, to velmi rád slyším, takže když budu mít chuť na burgera, tak si prostě půjdu do nějakého toho řetězce, rychlo občerstvení a dám si prostě burgera, protože moje tělo to prostě potřebuje. tak ne, ono to takhle samozřejmě není. Určitě klidně si toho burgera dejte, ale v restauraci, kde víte, že ho dělají poctivě, kvalitně, z čerstvého masa, nebo si ho ideálně udělejte doma, což už dneska je velmi jednoduché, jo, z těch základních surovin. Takže je to někdy docela legrace. K tomu, čo ste spomínali, že treba počúvať signály tela, tak presne takto som to mala aj ja. Keď som aj prešla na vegetariánstvo, tak som
nevedela, že mäso je to, čo potrebujem vynechať, ale nejak som tak cítila, že niečo potrebujem zmeniť. A toto mi prišlo ako úplne prvé a veľmi mi to aj pomohlo vtedy. A presne to sa stalo potom o tých 7-8 rokov, že som zase zacítila, že dala by som si také nejaké dobré domáce mäso alebo vývar alebo proste niečo a začalo to presne takto. Takže áno, funguje to, len treba teda naozaj, že počúvať. A ak som teda dobre pochopila, nie všetko jedlo je pre každého vhodné. Čiže je normálne, že niekomu niečo robí dobre a inému to škodí. Áno. Čiže sú aj intolerancie a alergie v podstate normálne, že mám to prijať, že teraz mám na niečo intoleranciu, moje telo to nechce, alebo je to už chorobný stav, ktorého by som sa mala snažiť aj pomocou zdravej stravy zbaviť? Je to stav, který naprosto není v pořádku. Rozhodně není v pořádku. A čím je způsobený? Těch faktorů tam může být jako hodně a v naprosté většině případů se na tom strava a životní styl podílí obrovskou měrou. Takže pokud mám nějakou alergii nebo intoleranci nebo nějaké nespecifické vlastně potíže třeba, které nejsou úplně přesně diagnostikovány nebo přesně popisovatelné, že jsou pokaždé třeba jiné nebo často se střídají a podobně, tak je dobré se nad tím zamyslet. Úplně nejideálnější, nejjednodušší a praktickou variantou vzít si tužku a papír a napsat si, co zhruba v průběhu 1 týdne jím, jak jím, co jím a podobně. A pak to buď probrat s někým, kdo tomu rozumí trošičku, nebo si to samozřejmě člověk dneska může vyhledat sám a podobně, ale je dobré z těch zdrojů, které prostě jsou jakoby relevantní, ověřené a podobně. Takže ideálně se s někým poradit a potom to teda nějakým způsobem skorigovat, protože u alergií a intolerancí naprosto u všech, když je pomáháme léčit nějakým způsobem, nebo já se pomáhám společně s našimi lékaři, tak co se týče stravy, tak je naprosto u všech stejná jedna věc. Vždycky na začátku. Okamžitě vyřadit veškeré průmyslově vyráběné potraviny, používat základní potraviny. Co jsou to základné potraviny? Základní potravina, nebo případně minimálně průmyslově upravená potravina je například zrno, nějaké obiloviny, ječmen, pšenice, žito a podobně a mouka namletá z něho. Víc průmyslově upravená potravina už je nějaká směs, pekařská směs, do které je přidáno několik druhů muk třeba, jsou tam přidané další látky, nějaké stabilizátory a podobně, vylepšovače chutě, dochucovadla a podobně. A samozřejmě ta top úplně nejvíc ultraspracované potraviny jsou prostě hotová jídla, že jo, hotovky, které jdou z mrazáku rovnou do trouby nebo do mikrovlnky. A spousta konzervovaných potravin. Nebavím se teďka o, konzervě rybiček třeba, nebo nějaké dobré zavařenině. Jo? A takové ty dressingy, dochucovadla, bujony, hotový a podobně. Byť jsou bio, byť jsou přírodní. Je mně ve své podstatě úplně jedno, co kdo napíše na ten obal. Jestli tam napíše vím, co jím, vegan, vegetarián, zdravé, fit a podobně. Když se na tu potravinu podívám se na její složení a má to příliš dlouhou etiketu, tak to ani nečtu. Já to nekoupím. To je pro mě zpracovaná potravina, která není úplně vhodná. Ve většině případů samozřejmě. Jo. Takže u té léčby těch potravinových alergií, vlastně nebo obecně alergií, intolerancí, začínáme čistotou stravy, co nejčistší ty potraviny, co nejkvalitnější hlavně, aby byly co nejméně stříkaný, že jo? Takže bio nebo z regenerativního zemědělství, kdo má možnost vlastní zahrádky a podobně. Ale já jsem z města, takže já jsem, a nemám nikoho u nás v rodině nikdy, jako zahrádka nebyla a podobně, takže já jsem ty možnosti hledala, vymýšlela, zkoušela a zjistila jsem, že je to možné i pro člověka, který žije ve velkom městě.
a ta cesta není zase až tak složitá. Ale není to jako přijít do supermarketu prostě a nakoupit tam v košíku. Jo. Mohli by ste dať nejaké konkrétne tipy? Že čo teda ľudia, ktorí žijú v meste, nemajú prístup k záhradke alebo nezáhradkárčia, kde Určitě. teda nakupovať? Existuje spousta webů, stránek, facebookových skupin a podobně, které sdružují ty malé farmáře, malé zemědělce, a mléko, maso a podobně. Tam stačí se registrovat do té skupiny a vlastně už vám chodí nabídky přímo, že třeba, já nevím, já jsem z Brna, a že třeba někdo od Prahy nebo z jižních Čech přijede nějaký farmář, jede přes Brno a rozváží třeba maso, kdy boural třeba, já nevím, hovězí a podobně, vajíčka, mléko a podobně. Je to trošku časově náročnější, to je pravda, ale dá se to úplně v pohodě zvládnout. Jo. Tu som si ešte všimla, že nie všetko, čo je na trhu, je automaticky aj ako keby domáce a tunajšie od lokálnych výrobcov, lebo stáva sa, že tam príde predajca, ale vidíte, že má vlastne zeleninu a ovocie všetkého druhu, od paradajok, pomarančov, banány a všetko možné. Takže aj na to si asi treba dávať pozor, že nie automaticky, čo je na trhu, je aj lokálne. Rozhodně ano. A stačí se poptat, stačí se podívat třeba na ten stánek. A já jsem se hodně nad tím zamýšlela kdysi dávno, protože mě nebylo jasné, jak to vlastně funguje, že někdo na tom stánku má 3 věci, 3 druhy zeleniny třeba, a někdo má prostě všechno ve své podstatě, celou škálu. A já jsem si říkala, to asi nebude v pořádku, že jo? Tak to asi logicky napadne každého. Ale třeba v Brně máme zelený trh, Zelňák, to je takový jako typický místo, kde bývají pravidelné farmářské trhy prakticky každý den. A tam je úžasný systém. A každý ten stánek je označený, kde je napsáno název nebo jméno toho zemědělce nebo toho chovatele a je to odlišené barevně. Ten, kdo má zelenou barvičku, tak je to ten samopěstitel nebo ten samovýrobce. Ten, kdo má oranžovou barvičku, tu cedulku v té barvičce, tak přeprodává od těch menších z okolí třeba. A ten, kdo má červenou, tak je běžný dodavatel, který si zajede pro to zboží do nějakého velkoskladu. A tam už najdete úplně všechno. Jo. Takže tady je fajn vědět, co je zhruba tak sezónní, že prostě ty jahody v listopadu asi nebudou z našeho okolí. A prostě zase zdravý selský rozum. Jo. To je nejjednodušší. Už sa dostávame pomaly k tomu, že teda ako a čo jesť. Ešte by som ale dokončila možno tie alergie, intolerancie. Je to teda stav, ktorého sa dá zbaviť aj pomocou zdravého stravovania? Rozhodně ano. Vždycky se s tím dá něco dělat. Je otázka, jak dalece. Jak dalece ten systém je poškozený. A tak některé se dají vylečit, některé bohužel ne, ale vždycky se ten stav dá zlepšit. Nejenom zmírnit příznaky, ale i zlepšit a vlastně ochránit to tělo tak, aby nedocházelo potom k nabalování dalších problémů. K úbytku třeba a vitaminů, minerálních látek, některých důležitých živin nebo k rozvoji dalších alergií, protože ono se to potom nabaluje jedno na druhé. Zvlášť, když je poškozené třeba tenké tlusté střevo. Tak tam, když člověk nezasáhne, tak se může vlastně časem můžou přidávat často další alergie. Jo, intolerance. Vznikne na mléko potom a na jahody a na některé druhy zeleniny, ovoce, na vejce a podobně. Jo, a ten člověk vlastně ve své podstatě, když jenom potlačuje ty příznaky, tak vlastně potom vyřazuje v čase jednu potravinu za druhou a máme spoustu lidí, kteří jedí minimum potravin úplně. Nejjistější jsou vždycky eliminační diety. To znamená, vyřadím něco, zařadím zase něco jiného. Ale trvá to, hrozně dlouho to trvá. To znamená, pokud jsou nějaké výraznější potíže, nebo je člověk zbytečně z toho nervózní a podobně, běžte na krevní testy, nechte se vyšetřit a konzultujte samozřejmě s lékařem nebo s nějakým ideálně výživovým poradcem, ale pořád vnímejte to svoje tělo, co vám dělá dobře, po čem se cítíte dobře. My jsme si zvykli ty signály ignorovat úplně. Spousta lidí mě řekne,
a řekne, no jo, my budeme mít dneska knedlo vepřeno, to zase bude nadýmání a tak, to si zase poležíme na gauči a podobně, jo. A neříkám, že si ho nedám taky. Dám si, samozřejmě poctivě udělané a podobně, ale velmi málo. Velmi málo a snažím se to nakombinovat tak, abych měla těch potíží potom minimum, abych jich měla co nejméně. A pokud to někdo bere jako běžnou součást života, tak potom si vlastně to trávení trvale oslabuje. Jo. A jedna z pouček vlastně těch východních dietetik, těch východních výživových směrů je, že ať je nemoc jakákoliv, vždycky si chraňte trávení. Protože prostřednictvím trávení, pouze prostřednictvím trávení, my můžeme získávat vlastně živiny, energii vůbec na fungování našeho těla. Asi, ono je to teda i prostřednictvím vzduchu samozřejmě, ale asi neznám moc lidí, kteří jsou jenom na té práně. Žijí ze vzduchu a ze sluníčka a podobně. Takže toto si myslím, že je ideální cesta. Jo. Keď som bola na seminári Energy, mňa úplne fascinovalo, že ste tam hovorili o rôznych potravinách a veľa informácií som vôbec nevedela. Veľa vecí ma tam prekvapilo, že wow, že základné potraviny ako, neviem, vajíčka, mlieko, maslo, chlieb, oleje. A prekvapilo ma to, že toto som fakt nevedela, tak rada by som dopriala aj poslucháčom takéto informácie a možno aj také wow momenty. Tak poďme za radom niečo o týchto potravinách, napríklad vajíčka. Čo je dôležité o nich vedieť a čo je niečo také, také zaujímavosti, čo možno mnoho ľudí ani nevie? Můžeme tady asi jenom vypíchnout některé potraviny, ale nevadí tak. Vajíčka. Vajíčka byly dlouhou dobu strašákem, který tvrdilo se zvyšuje hladinu toho zlého, horšího cholesterolu vlastně v těle a tím ovlivňuje naše kardiovaskulární zdraví. A důvodem většinou bylo to, vždycky bylo důvodem to, že vajíčka jsou na cholesterol bohatá, jako ta potravina. Ale ono to tak jednoduché není, ono to takhle v těle úplně nefunguje. A je to trošičku složitější. A dneska už naštěstí to bylo četnými vědeckými studiemi vyvráceno, že to, že nějaká potravina, jako třeba vejce, má vysoký obsah cholesterolu, neznamená, že ho budeme mít aktuálně nebo vlastně i my v těle automaticky. Zvýšený nebo nevhodná vlastně skladba cholesterolu, tuku, jako nevhodný lipidový profil, dneska už víme, že většinou na vině, u naprosté většiny z nás na vině je celkově nevhodný životní styl, celkově nevhodné stravování, obvykle to bývá přemíra cukru, nebo sacharidů, komplexních sacharidů, obilovin a příjem nevhodných tuků, nezdravých jakoby tuků a málo vlákniny, překvapivě. To znamená málo skutečných celozrnných potravin, málo zeleniny, málo ovoce, oříšku, semínek a podobně. Mm-hmm. To ovlivňuje hladinu cholesterolu v našem těle podstatně více, než to, jestli si dám 2 vajíčka nebo 3 vajíčka. A jestli je mám každý den na talíři, nebo obden. A keď už vajíčka, tak v akej podobe, v akej forme je najlepšie ich konzumovať? Čo je najzdravšie? Tak to už teďka trošku zacházíme i do té východní, jakoby dietetiky, ale to vůbec nevadí. Já vám řeknu takhle. Přirozeně, když vajíčko uvařím na tvrdo nebo ve skořápce a oloupu ho, tak ten obal ochrání vlastně ty nutriční látky v tom vejci. A lépe trošičku, takže je tam mám trošku koncentrovanější a je jich tam prostě více, než když to vajíčko rozbiju a rozšlehám třeba a udělám míchaná vejce. Tak tam tím kontaktem vlastně se vzduchem ty látky, které jsou v tom žloutku, v bílku a podobně, tak mají tendenci se trošku ztrácet nebo případně oxidovat a podobně. Takže neznamená to, že si nemůžete užít vajíčka míchaná, rozhodně ano, ale střídejte to. To je právě ta pestrost, nejenom co se týče surovin a samotných surovin na talíři, skladby talíře, ale i pestrost ve vaření. Víte, lidé se mě často ptají, jakou potravinu mám jíst na to, abych podpořila svoje srdíčko nebo ledviny a podobně.
samozřejmě obecně tady máme určité typy potravin, které je fajn přidat pro podporu srdce, pro podporu ledvin, žaludku a podobně. Ale neméně důležité je ten způsob té přípravy, protože ten velmi ovlivňuje to, jak se ta potravina vlastně v tom těle potom vstřebává. Typický příklad, vezměme si hovězí maso. Plátek, kvalitní hovězí maso, dejme tomu, já nevím, nějaké zadní, přední, květovou špičku, cokoliv. A teď já to hovězí maso. Jeden kousek uvařím ve vodě a budu mít vařené hovězí maso, klidně s bramborem a s nějakou omáčkou. A nebo to udělám jako steak na grilu. Pro tělo je to poměrně dost odlišná potravina, jinak ji tráví. A steak je samozřejmě trošku zatěžující pro tělo. Snazší je potravina uvařená ve vodě. A i to hovězí maso konkrétně. Takže je dobrý to střídat. Neznamená to, že si nemůžete dát steak zase, ale střídat to. Často, co řešíme v rodinách, když třeba tam dělám nějaké poradenství ohledně výživy, stravy a podobně, tak řešíme právě to, že každý z nás má oblíbené nejenom nějaké typy potravin, ale i způsoby vaření. A to je dobrý střídat. Nejenom restovat, nejenom péct v troubě, nejenom vařit ve vodě, ale používat prostě víc těch technik, aby to skutečně bylo pestré. A tak si bez nějakých velkých znalostí zajistíte to, že máte tu stravu prostě pestrou a v pořádku připravenou. Povedzme si ešte o mlieku. Čo je dôležité vedieť o mlieku? Mléko není nápoj, mléko je potravina. Zřadíme ji do potravin. A je to nesmírně výživná potravina, ale zase jako u všeho. Není mléko jako mléko. Takže pokud mléko konzumujete, živočišné mléko, snažte se, ať je co nejkvalitnější. Od krav, který byly živený, krmený, žili co nejpřirozeněji. Ako to zjistím, ktoré je to mléko? Velmi jednoduše, ty mléka jsou nějak označená. Buď v obchodě teda koupíte alespoň biomléko, že je to lépe ošetřené. Není pravda, že bio je to samé jako konvenční zemědělství. Není to pravda. Stačí si to opravdu nastudovat. Mně pravidelně chodí různé testy, inspekce potravin a podobně. A tam skutečně i samozřejmě to bio občas má problém, ale skutečně ty potraviny vycházejí podstatně lépe, čistěji a podobně. Ale je tady i vy tady v okolí máte spoustu různých farem, malých farmářů, který chovají třeba krávy druhu Jersey a podobně, takové ty původní druhy, které jsou hodně na pastvě, mají přirozenou tu stravu a to mléko je potom méně alergizující. To mléko je stravitelnější, protože je přirozenější. To mléko, které my jsme zvyklí v obchodech kupovat, tak je vlastně od krav, které byly vyšlechtěny, ty plemena byly vyšlechtěny, proto aby dávali hodně mléka. Nejsou živeny úplně optimálně, žijí v docela blbých podmínkách. Takže už i kvůli těm zvířatům to nedělám, nehledě na to, že to mléko je podstatně chutnější. Takže koupím klidně v supermarketu nějaké biomléko, alespoň, a občas u těch farmářů, když mám tu možnost. A ono to není zas tak těžké, protože když pojedete s rodinou na výlet, tak koukněte, použijte počítač, využijte ho, koukněte, jestli na té trase, kudy třeba jedete, není zrovna nějaká farma, kde by bylo fajn se zastavit, koupit si tam láhev mléka, kousek nějakého dobrého syra a podobně. To je úplně o něčem jiným. Výživově, chuťově. Má to víc bílkovin, má to lepší profil tuků, víc vitamínu D, B12 a podobně. Takže to je k živočišnému mléku. No a velmi populární jsou rostlinná mléka. A to je samozřejmě trošičku kontroverzní věc, protože spousta lidí je přesvědčena o tom, že to rostlinné mléko je velmi zdravé. Ale pro mě, já si myslím, že to je alternativa, dobrá alternativa pro lidi, kteří nemůžou klasické mléko, ani třeba bezlaktózové a podobně. Ale tak jako všechno se to rozmohlo prostě opravdu do velkých jakoby věcí, kdy jsou tady komerčně prodávaná mléka, která mají v sobě spoustu aditiv, konzervantů, stabilizátorů, přidaných látek, který vůbec tam nepotřebujeme v tom mléku. A když už najdeme nějaké čisté, tak rozhodně doporučuji vyhnout se třeba obilným mlékům, luštěninovým a podobně. Já to píšu ve své kuchařce proč, ale pro posluchače.
jednak je tam teda nevalná chuť poměrně, že jo. A hlavně je to pořád obilovina. To mléko se vyrábí tak, že se ta obilovina namočí, po nějaké době rozmixuje vlastně s vodou a potom se to přecedí. Takže se vlastně odfiltruje, odstraní ta vláknina a zbyde tam jenom troška té nerozpustné vlákniny, která ale nestačí. A tu potravinu tělo vlastně vnímá jako další přísun sacharidu. Takže když si tu kaši uděláte nebo tu kávu uděláte s rostlinným mlékem, tak je to další sacharid, vlastně, který si přidáváte do stravy, další cukr. Jsou tam antinutriční látky, které nejsou vhodně ošetřený, protože ty zrna většinou nejsou vhodně ošetřený a podobně. Čo sú to antinutričné látky? Antinutriční látky jsou látky, které se vyskytují v obalu zrníčka, semínka, to znamená každá obilovina, která je celozrnná, má nejenom prospěšné látky, že jo, v té otrubě, vitamíny, minerální látky a podobně, ale má tam i látky, které ochraňují to zrníčko, to semínko proti plísním, proti mykotoxinům, aby prostě to semínko přežilo co nejdéle, než se dostane do vhodných podmínek, že jo, a mohlo růst. Tyhle ty látky jsou skvělé pro ty semínka, ale nejsou dobré pro naše tělo. A pak mohou způsobovat to, že třeba konkrétně jedna skupina těch látek fitáty fungují jako takový magnet na minerální látky, především na železo, na hořčík, vápník a podobně, který na sebe navážou a vyvádí ho vlastně z těla ven, bez nějakého použití. Jo. Takže rastlinné mlieka. U rostlinných mlék, proč ne? Ale já bych spíš doporučila, pokud můžete, ořechová mléka nebo semínková, kokos, kešu oříšky, loupané mandle a podobně. Skvělá jsou mléka maková, z konopného semínka, z černého sezamu a podobně. Je dobré vědět, jak to připravit. Píšu to zase ve své kuchařce a pripraviť tak, že tie doma pripravené a čo sa týka tých, ktoré môžeme kúpiť v obchodoch? Určitě už máme nabídku v určitých jakoby sítích je nabídka, ale sledujte tam, prosím, pokud si koupíte o nějaké rostlinné mléko, sledujte to složení, podívejte se na to složení. Tam má být jenom ta daná surovina, třeba, já nevím, kokos, voda, případně špetka soli, nebo možná ještě přidanýho trošku toho lecitinu a to je všechno. Nic jiného. Poďme teda k tomu, že ako sa teda zdravo stravovať a začneme tým, že čo by sme mali mať určite v chladničke a v špajzi vždy po ruke. Je toho hodně teda, ale určitě různé druhy obilovin. Nejenom mouku, ale i celých obilovin. A naučit se s tím pracovat, jako je nejenom rýže, ale pohanka, klasická, prostě naše potravina, a jako je quinoa, jsou jáhly a podobně, ale i celá zrna jsou překvapivě dobrá. Dobře uvařené žitné zrno nebo ječmen se dá použít jako přísada do salátu třeba, nebo místo risota jako rýže a je to překvapivě dobré. Více druhů luštěnin, rozhodně, dobrý kvalitní tuk nějaký, já mívám kvalitní olivový olej, přepuštěné máslo, v ledničce sádlo, většinou v zimě teda, kvalitní, koření samozřejmě dobré. Já preferuju ne směsi, ale jednodruhové koření v biokvalitě teda, anebo svoje vlastní, že když se mě podaří něco vypěstovat na terase a usušit bylinky většinou. No a v lednici vždycky vajíčka, vždycky tam mám ze zeleniny vždycky kořenovou zeleninu. To je naprostým základem. Naprostým základem jsme se totiž naučili, nebo zvykli jsme si podceňovat tu sílu těch našich obyčejných českých, slovenských potravin, které máme v okolí. Mrkev, jablko a podobně. To jsou potraviny, které jsou nabité prospěšnými látkami, jsou balzámem vlastně pro zdraví našeho těla. Čo ak som hladná, prídem domov večer po práci a už nemám čas ani chuť variť, tak čo si má človek dať? Základem je si to nějak nachystat. To je právě jediné úskalí tady tohohle z toho. Zase celý postup, praktický postup popisuju v kuchařce, v té své knize. Tak
je potřeba se na to připravit, protože pokud na to nejsem nějakým způsobem připraven, a to se občas stane, vůbec nevadí, když prostě něco sem tam zahltnu. Co mi přijde prostě pod ruku. Někdy to tak je, člověk je vyčerpaný fyzicky, psychicky. Někdy je to období v životě tak těžké pro člověka, že to prostě nedá. Jo? A lidově řečeno, tak ano, dobře, ale ať to není pravidelně, ať si na to nezvykneme, ať to není pravidelně, protože když se připravíte na to, třeba příklad, a v neděli vařím, já nevím, nějaké maso, rýži, zeleninu a podobně, tak ty rýže uvařím 2x tolik. Pak ji po vychladnutí uložím hnedka do lednice. A pokud mám nějaký dobrý koření doma, kvalitní třeba, nevím, sojovou omáčku a podobně, a trochu zeleniny, vajíčko, tak z tohohle potom během pár minut vytvořím doma ve voku skvělé jídlo, které je pokaždé jiné. A uskladňuji takhle dopředu, vařím třeba luštěniny. Nejenom obiloviny, luštěniny, ale brambory. Je to velmi praktické, je to rychlé, vydrží vám to v lednici 3-5 dní, třeba někdy i týden, když používáte takové ty vákuové nádoby a podobně. A tím dalším benefitem je ještě to, že v takto odleželé třeba bramborách, obilovinách, luštěninách vznikají rezistentní škroby. To jsou vlastně škroby, které jsou pro naše tělo nestravitelné. My z nich nedokážeme získat energii, ale dokáže je stravit naše střevní bakterie. A ty nám za to vlastně vyrábí potom látky, které jsou velmi prospěšné pro naše tělo. A my takhle krásně vyživujeme střevní mikrobiom. A třetí věc, je to i méně kalorické. Takže dá se to, ale chce to trošku změnu jakoby v systému. Aj disciplínu asi a tak akože má to byť priorita to zdravé stravovanie, lebo inak to človek podľa mňa nedá. Lebo znie to dosť podľa mňa komplikovane, hlavne pre ľudí, ktorí sú veľa v práci. Rozumiem. Určite. A hľadajú možno také, že jednoduchšie spôsoby, lebo sa to znie to tak odstrašujúco podľa mňa, že musím teraz celý svoj lifestyle vlastně prekopať. Ne, rozumím vám naprosto přesně, co tím chcete říct. A ano, není to jednoduché, ale začátky jsou těžké úplně u všeho. To je jako když se učíte prostě bruslit, jako když se učíte lyžovat nebo na klavír. Jo. Ty začátky jsou o tom, že něco musíte změnit a věnovat tomu víc času. Ale potom, když se na to zvyknete, je to neuvěřitelná úspora času, energie a má to obrovské výsledky. Zase říkám, 80/20 pravidlo, to je jedno z pravidel v mý knize. Snažte se, aby z 80% nebo zhruba ze 3/4 ta strava byla pro vás prospěšná, zdravá, vyhovovala vám, cítili jste se po ní dobře. A ten zbytek, těch 20-25%, si nechte právě pro takovéto chvíle, kdy člověk opravdu už nemůže, nestíhá nebo si neuvědomil na dovolenou, abyste si užili jiné potraviny a abyste si občas třeba mohli dát, já nevím, večer tu pizzu, když na ní máte chuť, jo, protože jednou za čas vám to neuškodí. Ale existují i varianty, kdy si můžeme pomoct třeba. Ako by mal vyzerať denný jedálniček ideálne? Teda raňajky, obed, večera, neviem, či je dovolené aj nejaké snacky pomedzi toho. Ako by to malo v ideálnom prípade vyzerať? Vy jste řekla dovolené. Víte, každý jsme jiný a já můžu dát jenom doporučení. Můžu dát doporučení, které by si měl člověk vyzkoušet sám na sobě, případně třeba to s těmi lidmi konzultuju. Jo? Jak to nastavit jinak, jakým způsobem třeba vyřešit nějaký jejich problém. Ale když to vezmu od začátku, tak ráno první, co je, tak by se člověk měl napít, zahydratovat ten organismus. Protože za tu noc dýcháním, pocením a podobně vyloučíme docela dost vody, se spotřebuje z organismu. Tak je dobré zahydratovat. Ideálně vodou, ideálně teplou, vlažnou nebo alespoň pokojové teploty. Aby jsme to trávení povzbudili, aby naběhly ty trávicí procesy. A nic ledového do žaludku ráno. To je docela velký šok a je to docela problém. Když je teplo, jsou třeba tropické noci a podobně, tak si vždycky dám maximálně pokojové teploty, jo, vodu. A asi nemá člověk chuť na teplou a podobně. To je první věc, zahydratovat sklenicí teplé vody. Potom vhodná snídaně. Co to je vhodná snídaně? Rozhodně v chladnějším období je to teplá snídaně. To znamená kaše, ať už je obilná, semínková, slaná, sladká,
nebo polévky, vajíčka a podobně. V létě to třeba může být, sem tam nějaký sendvič, sem tam klidně nějaký chléb, ale ať je toho trošku míň, vždycky, ať je tam nějaká bílkovina ve formě vajíček, a může být třeba kouska sýra, nebo právě ve formě těch polévek, vývarů, nebo obilno luštěninových polévek a podobně, kdo třeba má rád a dělá mu to dobře. A vždycky nějaká zelenina nebo ovoce. A potom oběd, to bývá trávení nejsilnější na oběd, takže si můžeme dovolit, buď teda máme klasicky polévku a nějaké hlavní jídlo, nebo si můžeme dovolit nějaký sendvič nebo salát a vždycky dbejte na to, aby tam byla nějaká zelenina, přes ten den vždycky víc zeleniny. Jo. A nějaká bílkovina, která prostě zasytí ten organismus, dodá mu ty stavební látky vlastně, a ty potřebné živiny a tak. Takže ta bílkovina zase může být vajíčko, pokud nebylo k snídani. Může to být kousek masa, může to být luštěnina s obilovinou dohromady, a kousek sýra a podobně. A střídejte to, ať to není stejné. Večeře by měla být trošičku lehčí stravitelná a taková maličko jednodušší. Jo, ať ty jídla nemají příliš mnoho ingrediencí, takže já nevím, třeba klidně nějaká polévka s kouskem kváskového chleba, nebo pečená zelenina, grilovaná zelenina, nebo salát klidně v létě, může být i salát. Já to teda hodně ráda kombinuju i v létě ty saláty třeba s lehce upravenou zeleninou. Že část té zeleniny je syrová, třeba listový salát, jarní cibulka a podobně. A papriky, které se třeba obecně hůř tráví, tak lehce orestuju na pánvi třeba. Jo? A kdo potřebuje svačinky, tak určitě malé děti, je to pro ně vhodné, nebo lidé, kteří třeba potřebují víc vyživit, potřebují přibrat a tak dál. Proč ne, pokud tu nutnost jakoby mají, ale dospělý člověk většinou nepotřebuje svačiny. A pokud je potřebuje, tak je dobré se podívat na ten jídelníček, jestli mám dostatečně sytící pokrm. Jestli ten oběd nebo ta snídaně mě dostatečně zasytila. Měla by zasytit minimálně na 3-4 hodiny. Pokud mám po hodině, po 2 hodinách hlad, tak většinou to znamená, že jsem neměla úplně správně vyvážený ten pokrm, že tam nebylo dostatek bílkovin, dostatek vlákniny a podobně, že to třeba obsahovalo víc sacharidů, cukru a tak. Poďme k vašej knižke. Symfónie chutí na talíři. Ospravedlňujem sa za svoje že. Nikdy som ho nevedela poriadne vysloviť. Naprosto v pořádku. Ktorá vám vyšla koncom roka 2025? Ano. A mne sa veľmi páči, že už vlastne v tom názve Symfónie chutí, podľa mňa, opravte ma, ak to tak nie, ale podľa mňa už tam ste chceli dať najavo to, čo teda hlásate, že tá strava by mala byť nielen zdravá, ale mala by nám aj chutiť. Prečo je to také dôležité? Pro naprostou většinu z nás je chuť velmi důležitá. To, aby nám jídlo chutnalo. A je asi jako ten nejhlavnější důvod vidím to, že zdravá strava, zdravá výživa není nějak časově omezená dieta nebo nějaký časově omezený úsek. Mělo by to být celoživotní záležitostí. A pokud já si něco chci nastavit a udržet celoživotně, tak s tím musím být spokojená po všech stránkách. To znamená i chuťově. A pro lidi, kteří milují jídlo a užívají si ho třeba jako já, tak je to dvojnásob důležité. Ale myslím si, že je to fajn pro každého, protože když jsme spokojení, když něco děláme rádi, ne z donucení, nebo z nějaké urputnosti, že teda mě to udělá dobře, tak to vždycky funguje líp. Vždycky v tom těle. Takže toto si myslím, že je velmi důležité a to jsem se právě snažila i v té knižce zhrnout. A zároveň je dôležité asi aj to, že chuť vlastne vzbudzuje pozitívnu emóciu a tie emócie nejakým spôsobom aj súvisia s tým strávením. Rozhodně. Doporučuji, píšu to i v té knize, vyhněte se tomu, že byste jedli v rozrušení, ve stresu, nebo pohádce třeba s partnerem a podobně. Radši odložte to jídlo na chvilku a najeste se, až se uklidníte za hodinku a podobně. Souvisí to přesně, jak jste řekla, s chemií v našem těle, protože když jsme rozčilení, tak se vylučují do těla úplně jiné hormony a enzymy.
než ty trávící, než které bychom potřebovali k trávení. A to potom může způsobit určité drobné nebo větší trávící potíže, nebo to jídlo není dokonale stráveno. To tělo si nedokáže z toho jídla vytáhnout ty patřičné živiny, všechny ty živiny, protože to, co máme na talíři, když se na to podívám z výživového hlediska, z nutričního, jako vitaminy, minerální látky a podobně, neznamená, že to všechno naše tělo vstřebá, že to dostane. Jo. Hej. Mne sa veľmi na tej knižke páči, že, lebo už som si z toho aj stihla uvariť šušovicovou paradajkovú polievku a musím povedať, že veľmi sa mi páči, že jednak tie recepty, aspoň z toho, čo som si tak aj prelistovala trochu, že sú jednak inovatívne, veľmi zaujímavé, ale zároveň veľmi také, poviem to tak škaredo po anglicky, že user-friendly. Ta kniha vlastně je jednak souborem pravidel a takových nějakých, ne úplně pravidel, ale prostě toho, co je vhodného, rozebírá tam jednotlivé potraviny a vlastně návodem, jak si to zavést do praxe a zároveň obsahuje recepty, 60 receptů, které jsou rozděleny podle ročních období a jednak dobroty, které můžete mít na talíři a druhá věc právě taková různá dochucovadla, přírodní, přirozená dochucovadla, která si velmi lehce vytvoříte doma a ze kterých uděláte spoustu, které vám právě potom pomůžou v týdnu udělat skvělé jídlo rychle. Takže okrem toho, že ste napísali aj knihu, organizujete aj kurzy varenia a zároveň ste okrem iného aj vývojárkou výrobkov pre Energy, z ktorých tu máme vlastne viacero výrobkov, ktoré sme venovali aj do súťaže a žrebovať budem spomedzi tých, ktorí sú prihlásení na mojom Hero. Tak povedzte, Lenka, stručne o týchto výrobkoch, že čo je dôležité o nich vedieť? Je to koncept vlastně energy food, říkáme mu energy food a je to koncept takové celostní vlastně výživy, stravy, která vznikla jako pomoc právě v tom běžném životě pro lidi, aby měli nějakou záchranou berličku a nějakou pomoc, když právě přijde ten čas, kdy, nebo ta doba, kdy nemají tolik času. A nebo se třeba člověk vrátí z dovolené a nemá nic moc nakoupeno. Tak toto jsou produkty, které jsou k použití hned, a velmi rychle, z nich vykouzlíte dobré vyvážené jídlo a za použití úplně minima prostě potřeb. Není potřeba ani kuchyně a podobně. Je to takový ucelený komplex a vlastně, nebo ucelený koncept výživy, kde používáme samozřejmě, naprostou samozřejmostí jsou špičkové suroviny, velmi kvalitní suroviny, perfektně zpracované, protože třeba ty ovesné kaše, tady jsou 2 ovesné kašičky, Gája a Budha, a mají v sobě ovesné vločky, ale to nejsou instantní vločky, ani obyčejné, jsou naklíčené předem a potom usušené, to znamená, jsou předpřipravené tak, aby byly velmi prospěšné pro naše trávení. A každý ten produkt a každý ten výrobek jinak chutná, ale zároveň má i trošičku jiný efekt, jiný účel. Podporuje jinou část těla. Samozřejmě všechny podporují trávení, ochraňují trávení, to je naprostý základ, ale zároveň pomáhají třeba při podpoře nápravě nějakých stavů v žaludku, střev a podobně. Používáme ho jako doplněk při léčbě třeba viróz, nachlazení a podobně. A dají se z toho vykouzlit skvělé svačinky pro děti do školy. Ano, protože tu máme kaše, 2 a je to vlastně jedno smoothie, takové smoothie, ano, které zase doporučujeme pro podporu jater a trávení obecně, tak zhruba do hodinky po jídle. To som aj skúšala, to Tao Essence smoothie a veľmi by to chutilo. Jo. Dá se z toho připravit vynikající svačinka pro děti, jenom přidáním třeba do nějakého kvašeného mléčného výrobku, do toho přidáte chia semínka a máte skvělou svačinku. A ty činky jsou tak jako taková rychlovka na cesty. Takže aby byla alternativa, tak jsou tady špičkově prostě poskládané produkty, které navíc v sobě mají spoustu bylinek, některé mají i medicinální houby a vlastně ten účinek s těmi potravinami se krásně propojuje a podporuje i léčbu určitých vlastně onemocnění nebo různých nevhodných signálů v těle. Lenka, posledná otázka. Ak by ste mali ľuďom odporúčiť
jednu vec, ktorá by mala zásadný vplyv na ich zdravie, na zlepšenie ich celkového zdravia, čo by to bolo? Jedna věc, tak používejte zdravý selský rozum a vnímejte svoje tělo a poslouchejte ho, co mu dělá dobře, co mu dobře nedělá a hlídejte si čistotu potravin. Jeste základní, skutečné potraviny a jeste minimálně průmyslově upravených nebo nejlépe vůbec žádné. A snažte se podporovat prostě okolní zemědělce, chovatele a podobně, takže snažte se jíst lokálně a sezóně. A co nejjednodušeji, tak bych řekla, jako, že si myslím, že to je asi to úplně nejdůležitější. Nebo první základní. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, za vašu múdrosť, prajem veľa šťastia aj vašej knižke a aby sa tieto informácie dostali čo najviac ľuďom a aby im to pomohlo byť zdravý, zachovať si zdravie alebo dospieť k zdravému stavu. Děkuji moc krát, děkuji za pozvání a doufám, že aspoň trošičku jsem přispěla k tomu, že některé věci budou jasnější. Ja verím tomu, že áno a mám pre vás ešte jeden darček, pretože túto knižku ste mi vlastne venovali a ja mám pre vás tiež darček a to je vlastne moja cestovateľská kniha Cestuj srdcom, takže toto vám posielam na cestu do Berna. Děkuji moc krát. Ďakujem ešte raz. Děkuji moc krát. Pozvanie, dovidenia. Děkuji vám, nashledanou.